Tak, dobrý den, já jsem Pako03CZ a tady to je můj kámoš Niko a dneska budeme dělat Silvestr. A máme to všechno připravené a budeme se snažit, ať to je nejhezčí. Co bych vám tak řekl, prostě bude jenom Silvestr a... Tak, on pozdravil, tak jdem na to. Tak, jdem na to. Já budu jako divák. Jdem na to. Dali jsme si malou divano. Je to no. Dneska je Silvestr, Silvestr, Silvestr. Natočím ho, jo. Hned se vám to bude líbit. Trvalo nám to 2 dny, než jsme to Ten creeper, to je hustý. Hustý. To chci domů. I když jsem doma. Tak si tady chvilku počkáme. Konec. Tak my se s váma loučíme. Chtěl jsem vám ukázat jenom toto. A zdravíme se. Nazdar. Nazdar. Juhu. Zdravím vás a uvidíme se u dalšího dílu. Nazdar.